Mě vítám vás u dnešního videa, ve kterém si ukážeme velitelský tank Tiger do verzi od Porscheho, takže ten prototypový, který se nachází na čtvrté úrovni německého tankového stromu na příjemném battle ratingu 5.7. Co se týče historii toho tanku, tak jeho kořeny se sahají prakticky do roku 1941, kdy po invazi na východní frontu byli Němci nemile překvapeni těžkým tankem KV a hledali něco, čím by vyvážili tu špatnou situaci. Vznikaly z toho dva prototypy VK4601, který měl být svým způsobem odpovědí na T-4 a VK4501, směrující k vývoji těžkého a silně zkoncentrovaného tanku. Krutý boje nicméně rozhodli, že v roce 1942 byl projekt VK4601 zrušen a byly práce posunuty pouze na těžký tank. Co se týče postupu, tak vyvíjela to firma Krut, ta vyvíjela věž a podvozek vyvíjeli firmy Henschel a Porsche a měli předložit prototyp do 20. dubna 1942, tedy Hitlerových narozenin. Konstruktéři firmy Henschel nejdřív dělali oba dva prototypy, takže byli maličko pozadu oproti firmě Porscheho, který dělal jenom to VK4501. Co se týče firmy Krupp, tak samozřejmě viděla náskok u Porscheho, takže udělala věž spíše pro ten prototyp od Porscheho, takže firma Henschel musela maličko upravit pak už teda vývoj toho Tigra, takže ty předky jsou hodně podobné, aby to prostě pasovalo obě dvě věže. Takže prototypy firmy byly dokončeny včas a předvedeny. Samozřejmě kromě vůdce přehlížel jiným testům i mnoho dalších nacistických pohlavárů. Takže o tom větším neúspěchem bylo selhání Porscheho při těchto testech. VK4501P, takže Porsche Tiger měl podvozek tvořený na které straně s šesti velkými pletovými koly celého provedení, které byly zavěšený v párech, předu klasika hnací kolo, vzadu napínací a pancéřování bylo u prototypu tedy jenom 100 mm, boční a zadní 80 mm. Samozřejmě Porsche jakožto inovátor měl tam zase opět ten svůj hybridový pohon, benzíno-elektrický. Takže tam měl dva 10-válcový motory Porsche, který dávali výkon na dva elektrogenerátory. Takto vyrobený prototyp byl schopen dosáhnout na silnici maximální rychlosti 35 km hodině, je nic moc. Krom výzbroje, kterou máme ve hře, tím pádem jednu 88 na věži a druhou lafetovanou udělá, měl klasický prototyp ještě jeden kulomet přední masce, podobně jako má klasický Tiger. Co se týče testů, tak ty začaly pro Porsche tým velmi špatně, jen jejich tank si jel z nákladní rampy u výzorněkým terénu a musel být vyproštěn z té konkurence a i zbytek testů pro ně vypadal špatně. Byl pomalejší na silnici, v terénu byl sice rychlejší, ale celkově jinak byl horší, takže prostě ten test propadl a nějak dál nebyl to inovován. Co se týče pokračování, tak Porsche si byl tak jistý svým vítězstvím, že už vyrobil několik desítek podvozků pro Porsche Tigry, které byly právě nakonec využitý, aby se neplýtvalo zdroji na ten tank Rinan. Co se týče dvou prototypů VK4501, tak jeden z nich byl předělený, jak máme ve hře, na velitelské vozidlo oddílu těžkých stíhačů tanku pan SPZ jak Abteilung 653 a druhý údajně se zúčastnil takového posledního vzdoru, kdy byly vzaty různé stroje z polygonů, včetně koristinných třeba světských tanků, třeba T-35, která se samozřejmě rozbila, jinak. A snad údajně mohl být nasazen při obraně Berlína, ale kdo ví. Takže bohužel tímto skončila jakoby éra tohoto Porsche Tigru, nebyl nikdy z fáze prototypů a na
složitost toho podvozku doplatili pak Němci i například Vítry Kurska a celkově při nasazení těch Ferdinandů. Co se týče veře, tak je to samozřejmě na battle ratingu válečných tanků, takže je relativně vyhratelný. Ten pancíř se předu vydrží opravdu hodně, krom teda těch světílek, co jsou horší. Dokáže to kolikrát zastavit i tu 122 mm ruskou potvoru. Nevýhodou samozřejmě jsou ty světílka a pak dále docela velký velitelský poklop, který mi několikrát už 4 ráno nic neviděl od koho. A ta mobilita, to je pomalejší než u těch říká jedničky, sice je tam opravdu dobrá zpátečka, ale ani ta to neochrání. Co se týče děla, tak to prakticky nemá problém žádným z těch strojů na svém battle ratingu, co může potkávat maximálně T29, anebo této rodiny T-ček, můžete potkávat, může být oříšek, ale jinak ta 880 řeší prakticky všechny problémy. Docela efektivně. To bude povídání o tomhle tančíku asi všechno a přeji příjemné sledování bitvy. Už někdy, ahoj. Lying up in thousands.
Ježíš!
of execution, turn to waste land from the grass. Thou shalt go no further, it was said they shall not pass. The spirit of resistance and the madness of the war. So